Tak krásný večer vám všem. Vypadá to, že jste všechny rozzářené, dobře naladěné. Jak jinak? Tak vás tady vítám u síly spojeného záměru a půjdeme tady rovnou na to. Můžete zavřít oči a necháme se vést. Milované, sešli jsme se tu v tento den. Všimli jste si, že dnes je numerologická brána 10.10.2022. Jednička, to jsou počátky. I ve vaší počítačové řeči. Jednička ano, a nula je ne. Volíte si mezi tím, co začnete. A co necháte spát. Volíte si, zda se vydáte cestou duality, dvojkou. Nebo přejdete dál k mistrovství, k 22. Milované zářivé, vítáme vás tady v našem kruhu. Dnešní poselství bude krátké. Dnes budeme žehnat vašemu lůnu, děloze. Některé z vás možná nikdy nenapadlo věnovat pozornost této své části. Některé z vás mají pocit, že už není k ničemu, jenom proto, že právě teď už jste v další fázi života, kdy už u vás neprobíhá měsíční cyklus. Některé z vás o dělohu přišly. Milované, ale tím její funkce nekončí. To, že něco nemáte fyzicky, nějakou svoji část, ještě neznamená, že nemůže fungovat její vyšší funkce. Že nemůže fungovat energeticky. A tak toto dnešní poselství je pro vás všechny. Ať už jste v kterékoliv fázi svého života, možná se teprve připravujete na to, abyste se stali matkou. Možná už jste. A možná jste si zvolili, že jí nebudete. Možná jste si zvolili, že dítě adoptujete. A nebo prostě není součástí vašeho plánu. Není žádná správná cesta. Není žádná z vás méně ženou, pokud není matkou v tomto životě. Milované, vy všechny jste zažili mateřství. Vy jste matkami lidstva. V dobách Lemurie se skrze vás rodili první lidé s jiskrou božství. A pak ještě mnohokrát jste přiváděli děti na svět. Zda se k tomu rozhodnete v tomto životě. Na tom nezáleží. Ne pro ten účel, pro jaký tu jste. Díky své akáše máte v sobě nezměrné bohatství všech možných zkušeností. Nemusíte všechno znovu studovat. Věci, které jste prošli už mnohokrát, najednou přirozeně přicházejí do vašeho života.
pro některé dává smysl. Zůstat o samotě nebo jen s partnerem, cestovat po světě a přinášet přesto mateřskou energii a mateřskou moudrost, intuici. A u jiných dává smysl, aby skrze ně se rodily nové děti, do kterých můžete otisknout to, co máte, to, co nesete pro tento svět. Ale milované, vaše luno, děloha, či maternice, jak ji říkáte ve slovenštině, to není jen o dětech, měsíčním cyklu. Celé vaše tělo je moudré. Lidské tělo je moudré, ale vy máte něco speciálního. Snad žádný živý tvor nedokáže vydat tolik energie, přestože už žádnou nemá. Vaše tělo dokáže vydržet takovou bolest, kterou by muž nikdy nevydržel, pokud na jejím konci je zrození nového života. Vaše tělo ví přesně, co potřebujete. Umí se postarat o nový život, přestože jako kdyby někdy ubíral z toho vašeho. Je natolik moudré, že ví, co omezit, co zesílit, co doplnit. Vaše tělo je natolik moudré, že ví přesně, co potřebuje v každý okamžik. Jen vy jste se naučili ho neposlouchat, potlačit svoje signály. A je stále s podivem, jak to zvládáte, přestože neustále překonáváte všechno. Někdy toho vaše tělo má dost a pošle vás do postele. A vy i přesto odtud fungujete dál. Milované, nedávno jsme vám dali cvičení, které jste znali v dobách Lemurie, skrze našeho přítele Kryona. Jak dobít energii. Používejte ho. Zejména, když přečerpáváte své síly. My to nesoudíme, víme, že někdy to prostě je zapotřebí. Někdy jste tak nemocné a potřebujete si lehnout, ale pak vidíte, že stůně vaše maličké, nebo někdo, na kom vám záleží, nebo prostě potřebujete vstát a jít dál. Pro takové chvíle jsou právě tyto pomůcky, tyto meditace, tyto prožitky. A přesto vás nepovzbuzujeme k tomu, abyste to dělali den co den. Myslím, to přečerpávání energie. Buďte k sobě vlídné. Naslouchejte svému tělu. A tak se dostáváme k učení dnešního dne. Víte, častokrát ženy, dívky zpochybňují svoji volbu. Někdy se stane, že se intimně setkají s mužem a pak toho litují. Možná se soudí, protože je to zvláštní, ale když muž má mnoho zkušeností s mnoha ženami, dost často je společensky na výši. Když žena udělá totéž, je souzena ostatními i sama sebou. Milované,
vaše děloha, ale také vaše jóny, celé vaše tělo, hormony, jakkoliv to chcete nazvat, ve vaší DNA jsou informace o lidech, se kterými se potřebujete setkat. A je tam také volání po mužích. Nebo jednom muži. A tak někdy, když si říkáte, jak jsem mohla zrovna s ním, to byly jen hormony. Ale ne. Potřebovali jste se potkat. Potřebovali jste být spolu. Někdy je to volání tak silné, že vás to téměř sežehne. A jindy vás k někomu táhne pocit důvěrnosti. A tak se vracíte k němu do náruče, jako domů, protože jste spolu zažili mnoho životů. Milované vaše luno je tak moudré, že ví, s kým počít dítě. Ví, kdo je ten správný biologický otec vašich dětí. Proto si umí vybrat. A přestože po čase můžete si říkat, že to byla chyba, nebyla. Vaše dítě nebo děti potřebovali přesně tuhle zkušenost, přesně tuhle lineární část DNA. Potřebovali vzniknout z této jiskry. To neznamená, že spolu máte zůstat navždy. Ne vždy. Nepochybujte o moudrosti vlastního těla. Nepochybujte o moudrosti přitažlivosti. Nepochybujte o své intuici. Někdy se dějí věci, které si racionálně nedokážete zdůvodnit. A ani není smyslem to dokázat. Milované, nemůžete ještě vidět větší obraz. Jen vězte, že cokoliv se odehrává na této úrovni, má svůj větší smysl. Když se dva spojí, aby stvořili život, je v tom obrovská porce posvátnosti. Bez ohledu na to, jakým způsobem se to stalo. Bez ohledu na to, jestli se časem objeví pochybnosti. Bez ohledu na to, jestli budete mít pocit zlomeného srdce. Žehnejte svému lůnu, žehnejte moudrosti svého těla, žehnejte novému životu. A někdy tento život odejde dříve, než pořádně začal. I to je v pořádku. Berte to jako poctu, že tato dušička nemohla s vámi zůstat. Nebylo to ve vyšším zájmu. Ale přesto přišla, aby dostala váš nádech, aby od vás něco získala a možná vám něco předala. Vy zůstanete ve spojení. To neznamená, že po ní musíte truchlit do nekonečna. Můžete s ní mít láskyplný vztah a nezapomínat na ty, kteří zůstali. Neobvinovat se. A jak už jste mnohokrát při vašich setkáváních
poznali. Vaše luno má ještě další rozměr, chcete-li to tak nazvat. Je to místo, které je kotlem stvoření nejen pro lidský život. Zde se můžete sami přitulit. Svým vědomím můžete vstoupit dovnitř a užít si to teplo, tu náruč, pocit, že jste v kvantovém poli, které je všude. Jste, vaše děloha je tomu nejblíže. Je tam tak krásně, měkce. Odtud může vzniknout cokoliv. A je natolik fyzická, že to prostě víte. Cítíte, úplně vibrujete potenciály, které tu jsou. A tak kdykoliv rodíte cokoliv nového, v širším slova smyslu, vnímejte, jaký vychází pocit z vašeho luna. Jestli se zde rozlije hřejivé teplo, je vám příjemně, anebo se všechno jakoby stáhne. Milované, poslechněte si naše slova ke hvězdnému centru číslo 2. K druhé čakře, která odpovídá vašemu lunu. Z kotle své životní síly čerpáš schopnost zažehnout, zvažovat a přeměňovat neviditelné počátky do manifestované formy. Každé z tvých tvořivých semen, co by semeno probuzeného člověka, je naplněno primární jiskrou a duchovní esencí. To vytváří splynutí lidské a božské stránky tvé bytosti a promítá se to do veškerého tvého tvoření. Pomysleli jste na to, že když vzniká nový život, je potřeba dvou? Vašeho vajíčka a spermie. A zrovna tak, když chcete tvořit na vyšší úrovni, je třeba propojit to lidské s tím božským. A tím tancem lásky mezi vámi je vaše intuice. Milované, pečujte o sebe, o svoje luno, celé své tělo na fyzické úrovni. Ale dopřávejte mu také koupel ve vyšších energiích. Dovolte božskému vstupovat do vás. Aby se ve vás mohlo rodit to nové. A až nastane čas, je to jako s lidským stvořením. Zrodí se nápad, projekt. Chvíli jej ještě opečováváte, než se postaví na vlastní nohy. A pak ho vypustíte. Tu a tam si ověřte, že funguje, že je mu dobře. Ale dovolte mu, ať se postaví na vlastní nohy. A všechno
co provázelo jeho porod a co mělo smysl předtím. Nechte odejít. Požehnejte tomu, ale nechte to odejít. A pak si dopřejte čas a péči, než znovu zasadíte něco nového. Ještě jednou opakujeme a vnímejte to celou svou bytostí. Vnímejte tato slova a to, co je za nimi. Každé z vás může přijít jiná inspirace, jiné docvaknutí. Možná se vám objeví další krok, ale nesnažte se ho přivolat, jen se úplně uvolněte a naslouchejte celým svým bytím a soustřeďte se zejména na své luno. Z kotle své životní síly čerpáš schopnost zažehnout, zvažovat a přeměňovat neviditelné počátky do manifestované formy. Všechny ty věci, které jako kdyby byly v éteru, jen je tušíte. Ty přicházejí skrze vás. Každé z tvých tvořivých semen, co by semeno probuzeného člověka, je naplněno primární jiskrou a duchovní esencí. To vytváří splynutí lidské a božské stránky tvé bytosti a promítá se to do veškerého tvého tvoření. Milované, tvořte s láskou a vášní. Nechte se vést svou ženskou stránkou, svou intuicí a důvěřujte jí plně. Ať se ve vašem životě děje cokoliv. V tomto období obzvlášť hodně vstupují do vaší energie myšlenky, pochybnosti, všechny ty dohady, všechna ta pro a proti. Pusťte to, nechte to plynout. Když očekáváte nový život, i kdybyste se upřemýšleli, ten nový život se může zrodit a vzkvétat pouze po určité době. Někdy se dá i porod dítěte urychlit, ale víte, že je to potom velmi komplikované. Nesnažte se věci tlačit. Nesnažte se přijít na to, co bude, až přijde. Postarejte se o to, že vy i to, co ve vás zraje, má vše potřebné k životu. Děkujeme vám za setkání, milované. Vždy jsme s vámi, s každou z vás. A přesto je pro nás velkým potěšením, když se takto setkáváte, abyste společně tvořili, pochopili a probouzeli. Protože když rodíte v ženském kruhu, máte jedna druhou, máte vzájemnou podporu a můžete se plně odevzdat a důvěřovat. Protože víte, že ať se stane cokoliv, nemusíte se starat o všechny ty podrobnosti kolem, jen buďte a nechte to nové zrodit.
Když přichází na svět dítě, také neběháte kolem, nechystáte všechny ty podrobnosti, nepřestříháváte pupeční šňůru, neměříte tep. Vždy máte kolem sebe ty, kteří se postarají o to, že jste v bezpečí. Tak, jak to má být. A tak vězte, že tady jste všechny v bezpečí. A spolu rodíte nové sesterstvo. A my vám za to děkujeme. A objímáme vás s láskou. Už nejste ta malá miminka v našem náručí. Jste vyspělé, dospělé, pokročilé ženy. A my vás pozorujeme s láskou a pýchou v očích. Jsme na vás hrdé. Na úplně každou z vás. A tak to je. Namasté. Hluboký nádech. A výdech. Já se pro tuto chvíli loučím s těmi, které toto poslouchají ze záznamu. Děkuji vám a těším se zase na příště.